Do stran, nestraň, do stran, dopředu! Hod na tu stranu, tam to kopuje. Protože tam jsme, tohle jsme tady. Otoč se a do strany zpátky, dopředu, kluci, dít, my jsme furt vzadu někde, pojďte hrát dopředu! Čeho se bojíme? Máro, proč jste tady spolu, jdi na toho stopera zase! Vy se tady... No co to nenapadne, že jste dva na chumlu? Ale my potřebujeme víc důrazu, my jsme měkoučky, pánové! Hoví, teď nespíš opustit ten prostor. No. Ale couvej, Štěpi, couvej! Zaražte si! Štěpi, ale můžu... Na zem! Máro, rozběhni se! Půjtej! A pojď, teď si dovol, Máro, dovol si jeden na jednoho! Dobře! Štěpi, jsi volný, vem si ten balón, pojďte rád! Čo se bojíme? Peťo, hoví, tam je vás moc zbytečně, pojď tady do toho, Ты же